Ve čtvrtek 17. února proběhlo v sále kulturního domu další řádné zasedání zastupitelstva města Štětí. Jedním z hlavních bodů jednání byla tentokrát grantová politika města. Zúčastnila se proto také řada zástupců štětských organizací, které na svůj provoz potřebují finanční příspěvek města. Vždycky první zastupitelstvo se věnuje takzvaným velkým grantům, to znamená, to jsou granty pro naše převážně sportovní organizace na celoroční činnost, takže zastupitelstvo schvalovalo příspěvky třeba pro SK, KVS Štětí, Naději a podobně. Vesměs to dopadlo tak, že organizace, které si žádali o příspěvek, tak dostali ve výši tak jako v minulých letech, protože i peníze alokované v grantovém programu jsou ve výši minulých let, takže když bych vybral některé z nich, tak SK Štětí dostalo 4 miliony, KVS 1 30 tisíc, Tuláci 100 tisíc, Naděje 80 až 40 tisíc a tak podobně. Čili to byl takový hlavní bod jednání zastupitelstva. Dalším důležitým bodem programu byla velká investiční akce odkanalizování městských částí. Průběh plánovaného projektu podrobili zastupitelé důkladné analýze. Už na minulém jednání byly od zastupitelů vyžádány informace, takže včera jsme přímo bod informace o připravované investiční akci zařadili na závěr programu. Byl pozván i zástupce projekční a administrativní firmy a bylo tam důkladně teda probíraná celá problematika této investiční akce, protože to skutečně je pro město Štětí záležitost nebývalého rozsahu a nebývalého formátování a zastupitelé chtějí mít kontrolu nad touto akcí. Třetí záležitostí, které bych chtěl zmínit z jednání zastupitelstva, bylo první rozpočtové opatření, které zejména obsahuje částku 8 milionů na rekonstrukci domu s pečovatelskou službou, konkrétně tedy na balkony a okna, které už jsou ve velmi špatném stavu. Nejen rozvoj a výstavba jsou ale nezbytnou součástí života ve městě a proto zve vedení města nejširší veřejnost i na dvě velké nejbližší akce. První slibuje nespoutané veselí a zábavu v duchu lidových tradic. Já bych rád občany pozval příští týden v sobotu 26. února na tradiční masopust. Průvod vychází ve 2 hodiny ze Stračí, okolo 4. hodiny by měl být na novém náměstí, kde proběhne tradiční stínání medvěda a další podobné radostné masopustní akce. A z těch vážnějších záležitostí 3. března bude na sále kulturního střediska od 17 hodin diskuze nad studií rekonstrukce nového náměstí. Jelikož se to týká veřejného prostoru ve městě, bylo by dobré, aby skutečně každý přišel si říct svůj názor, podívat se na to, jak by to mělo vypadat, tak aby jsme to občané připomínkovali včas, dokud teda je na to prostor a než se začne projektovat.